Dobrý den, tisková mluvčí policie České republiky, je tam Lukáš Šuster. Do prdele! Pane bože, do píči! Jo, tady je Lukáš Šuster, Kejč Kaluster. Prosím, Lukáš Šuster, dostali jsme na vás takovou, nebo spíš typ, že se chcete zabít, jste v pořádku? Ale byla to prdel. A to vám přijde normální, že voláte do hotelu, chcete se zabít? Já jsem neříkal, že se chci zabít, že to je situace na zabítí! Vláďo, co jsi k večeři? Něco dobrýho, hlavně není se želízkama. Cože? Nic. No, tak my k vám pošleme hlídky, jestli jste v pořádku. Píči. Ty vole. Ma kam jdeš, ty bereš psa, ne, jdu se projít, mám trochu depresi. Ty máš depresi? Ne, nemám depresi. Ale tak proč jdeš ven? Protože chci ven. No dobře, tak do mě neřví. To seš ty? Přijde ti to normální? Co se děje, už jste všechno v pohodě? On si z nás dělá prdel, ne? Co je? No ale pane, to je prank on. Jaký prank? Co to kurva znamená prank? Šprím po telefonu! Ty vole, Janku, on si dělá normálně z nás prdel. Pičo, já bych ho spušil. Já bych ho normálně spušil tak až chcípne. Pane bože, jen to nejde, to nejde, šefe. Ty vole, pozeraj ho, Petře. Hele kámo, sorry, je ti 17, půjdeš to říct rodičům. No ty vole, tak to je v pohodě. Pane bože, ježišmarja, hysterka. Víte, co dělá váš sem? Víš, co dělá zas ten debil? Ježiš, teď vypadám jak kokot. Já jsem ti říkala jednou, že to takhle na to přijde. No ty vy fakt přidáváš, ty vole. My jsme ho nezměli zavřít, Píčine, já nechci, aby mě tam látili negři. Haha, to teda budou. Pojďte, já vám ukážu, jak on to dělá. No do píči. No tak tady má světla. Ty seš uchyl, co? Nejsem, pane, to je jenom sranda, to je na YouTube, já bavím lidi. Já ti dám sranda, ty, já tě zavřu až černá. Pane bože! Ty vole, já to věděl, takový grázové, to je vaše. Pane bože, hoši, ty vole, co se děje, co udělal ten můj debil? Ježiši, ty vole, taťka šmoula. Janku, co budem dělat? Ty vole, to je ztráta času, taková mládež zasraná. Ježišmarja, to je úchyl. On to nahrává na internet, se chce zabít. Pane bože, to je zruda. Ježišmarja, to jsou kokoti. Je tato, ty drž hubo. O můj bože. Proč jsi říkal Lukáš Šuster? Protože jako, dějte se, když řekněte mi, že Lukáš Šuster, Šukal Luster. To ti přijde vtipné? Ty pičo, já ho zabiju! Pane bože, ne, jdu vtip, šefe! Ty vole, vy máte syna. Uchyla! Jo, to věděl, to je, vole, ztracený případ. Ty se moc nevyjadruj, táto šmoulo. Držu, bude někdo straneš kapesný. Ty vole, když mi žádný nedáváš, ale... Kámo, co je šéfe? Ještě jednou mi řekneš šéfe. Promiňte, pane policisto. Ty vole. Já ho nesnáším, já ho nenávidím. Vole, prosím tě, Janku, já ti dám Janku. Promiňte. No to si kurva děláš prdel, hajzle. Promiň, baby, to je... Ty jsi zrůda. Já ho nesnáším, ty vole, ty buď ticho. Já ti dám. Ne. Like I'm a dab, my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my nigga.